Tak, 9:10, v čase 9:10. Ahoj Vespolek, zdravím a vítám u dalšího replaye ze série Spojenec s otazníkem. Za replay děkuji příteli Sniper The One ze Slavu. Je tady na nových předělaných mapách, placatých, s naprosto úžasným krytím v křoví. Hraje to tady trošku odvážně přes prostředek, najíždí se do dalších křovíček, ale o tom to samozřejmě nebude, protože jsme v sérii Spojenec. A série Spojenec s otazníkem je o tom, jak nás tráví hrtinky. Už to začnu pomaličku zpomalovat, abych to zase neprošvihnul. Bohužel tady teďko nemám ukazatel, kolipa má sniper nastříleno, ale i z toho zrychlenýho jde soudit, že to zase na moje poměry byl poměrně pěkný koncert. No a drandí si teďko pomaličku pro ty poslední tři tančíky. Támhle se objevil předposlední jak tygr. No a zbývá poslední 28. No a s tímhle tančíkem si sniper prostě dovolí jet až úplně na blízko. Přesně krásně na kolmo vedle dělá. Má HPčka na to, aby si takovouhle věc mohl dovolit. No a najednou jich má o něco míň. Ten GW Tiger, mimo jiné vrtichvost Čech, musel zákonitě vidět, že je tady spojenec. A že je první na ráně. A stejně ten blbej čudlík na té myši zmáčknul. Nějaký SRI to fakt nenapraví. Fakt ne. Tenhle souboj byl pro snajpera vyhraný. A nakonec ho prohrál jenom proto, že tamhle někde vzadu sedí blbeček v fartině, který si prostě neodpustí zmáčknutí čudlíku. Takový prostě jsou artináři. Tak, děkuji za pozornost a zatím pápa. Tak, první máme za sebou.